Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze City Skylines. Tady to vypadá krásně. Hele, uvědomil jsem si, že jsme dlouho neměli denní noční cyklus, že jak jsem to vypl, tak jsem na to úplně zapomněl a teďka dlouho nic nebylo. Tak si to možná zase zapneme, ať vidíme, jak krásně to naše město v noci vypadá. Ale prve se pustíme teda do výstavby a do dalšího rozšiřování, protože to je opravdu potřeba. Ty vlaky stále teda hruza. Tady samozřejmě opět nedostatek, strašný nedostatek zaměstnanců. Já teda tak nějak jako úplně nevím, co s tím. Tahle tady, uděláme to takhle, uděláme takovou... Tady uděláme takovou čtvrť. Tadyhle uděláme takovouhle čtvrť a budou tam bydlet místní. Uděláme to takhle, nebudeme se s tím párat vůbec, hele. A budou tady bydlet místní dřevorubci. I když minule jsme to myslím otestovali s tím, že oni stále teda budou chodit do škol a budou se vzdělávat, nebudou zůstávat těmi obyčejnými nevzdělanými přistěhovalci ze Senjinova města. Ale tady nám hoří zase. Ale hold to nějak asi úplně... Možná bychom mohli dát teda to tady za součástí té zóny to dát. Počkejte. My jsme to nezazónovali takhle úplně. Tak, teď je to zazónovaný. Protože tady začal vznikat normální průmysl. No jasně, to je ono. Proto tady z toho začal být takový hnus. Takže to hezky všichni zase přestavíte zpátky na stromečky. Fuj, smrdí to až sem. Tak, tady co? Tady voda zavedená není, no to je krásný. Takže zavádíme kanalizaci do všech koutů. Ale celý to takhle propojíme, ono to sice není úplně potřeba, ale... Já to mám rád. Bude teda taky, ale potřeba asi zvednout, nebo zvednout, no postavit další čerpadlo, že jo, nebo něco takového. Čerpadlo, odpadní vody a tak dále. S takhle velkým rozšířením jsme asi v původním plánu nepočítali. Takže bude potřeba s tím zase něco trošku udělat. Hele, proč to dělat jednoduše, když to jde takhle složitě, že jo? Tak, no tady bychom mohli třeba, tady je řeka zase, jak to tady vypadá s tou řekou? Tady to hezky takhle proudí. O, tak uvidíme něco tam. Něco tam postavíme, jak jsme na to s elektřinou, elektřina v pohodě, voda taky ujde, takže to je fajn. Ještě bychom teda tady mohli nějak trošku rozšířit ty silnice, protože to tady úplně není takhle vhodně udělané. Tak. Dá se to překřížit? Tak, to je brutální kravina, ale... To ne, já tam chci nějaký šílenosti trochu taky, Maria. Ať není úplně... Počkej, proč si to udělalo bez stromečku tady? Počkej. My máme jednu takovou věc, kterou jsem si kdysi stáhl a nikdy jsem ji nepoužil, protože nebylo kdy, kde, jak a... To je, mimo jiné, tenhle ten park.
On ale je jaký? On tam má cesty, co? On tam má silnice, takže on... takže bychom ho museli udělat jakože... Napojuje se ještě na něco někde. Takhle bychom ho mohli udělat, co? Ne? Jo, to by šlo celkem i. Tady ho uděláme takhle. Tak, stromeček, stromeček. To nejde. To musím zbourat celý. Proč to musím pro boha zbourat celý? Tam je jako nějak... Není tam moc... Ale zbouráme tohle. Tohle takhle posuneme. A tohle tam zase postavíme. Tak. A takhle to jde. Takhle... Předtím to nešlo. Tak jo. Dáme takhle, ať je to hezky spojený. A tady uděláme co? Tady uděláme takhle, tu křižovatku. To bude docela, ale... Si myslím, že dělat neplechu, ale vypadá to hezky. Tak to necháme takhle. Necháme to takhle. Tady budou moct být nějaký, tady uděláme nějaký třeba parčík nebo něco takového. A... Tady bychom mohli postavit zase... silnice. Ještě to trošku rozšíříme. Tak. A bude to chtít už asi začít ještě zvýstat. No, ještě ne. Ještě, hele, ještě budeme potřebovat tohlensto. Tohlensto budeme potřebovat, protože... to ne. To taky ne. To taky ne. To už vůbec ne. Ne, kde to je? Co hledám? Co já vůbec hledám? Tohle nehledám. Tohle taky ne. Ty náhledy mě štvou, že tam nejsou. Ježišmarja. Měl něco takového, něco, co jsem stavil tady. Tady jsem stavil tohle. Bude tady stačit tohle? Ježíš, můžete se... Tak, kurá, natočeno. To by tady mohlo stačit. Jak to tady funguje? Takhle, takhle, takhle. Když pojedou odsaď, natočí se tak. Když pojedou odsaď, natočí se... Jo. Takže bychom to prdli takhle semhle a tady by se to hezky propojilo s tím... A nebo tady s tou křižovatkou. Že bychom to propojili tady s tou křižovatkou. Tady ale v tom případě pak bude muset vzniknout nějaký něco, nějaký ještě nájezd. A tady bychom mohli vést v ohromnou nějakou dálnici úplně přes celý. To necháme do budoucna, hele, to bude nějaká super, protože že budeme se rozšířovat dál a dál a je, bude dobrý asi, když tady povede nějaká super rychlostní dálnice, která, ze který budou výjezdy a na kterou budou nájezdy, aby lidi mohli ze všech částí města tady odsaď, takhle hezky prostě jezdit, přijíždět a bude to všechno takový hezky spojený. Tady to teda postavíme takhle, že si to zapauzujeme a začneme asi odsaď, začneme už bourat. Všechno to zbouráme. Tak, teď to jenom tak nějak hezky, jako aby to bylo, aby to nebylo úplně blbě. Aha, to bylo úplně blbě. Ale furt si nejsem jistý, jestli to napojit teda, hele, nějak to vymyslíme za chvilku. Teď hlavně to postavit. Tak, výborně, to by bylo. Je tady samozřejmě dálnice, takže tam... Napojíme dálnici, napojíme tam, no s tou bariérou, to je takový asi jedno úplně. To tam nepotřebujeme. Tu bariéru tady. Bariéra tady potřeba není. Hele, ono to vyšlo úplně takhle na poprvý krásně. Úplně na poprvý to vyšlo krásně. Autíčka se tam srovnají, no jako by se nic nestalo, vůbec o tom nevědí, že se tam něco stalo.
Je to takový jednoduchý sjezd, ale nebude nejvytížnější, že jo? Nebo není jediný tady, je tady tenhle, je tady tenhle, je tady pak tady tohle, takže je to tady spousta, budou moc jezdit různě, jak se jim zlíbí. Tady to taky pak bude moc pokračovat dál, že jo? Takže to budeme mít hezky takhle zkompletovaný. Tak, no a teďka tady asi postavíme teda něco odsaď. A teď já nevím, jestli z téhle křižovatky. A na tu křižovatku asi kašleme, tam nebudeme. Ne. Pojedeme takhle. Tak, pojedeme. Zase do tunelu. Vylezeme z tunelu. Postavíme to tak. A napojíme tam tu dálnici. Která teďka zase samozřejmě nepůjde. Protože mě ta hra chce naštvat. Že jo? Samozřejmě. Tak, co napojit jako první tohle teda? Ne, jsem tak. Co to? To je teda hodně debilní. Ale to zkusíme nějak ještě přestavět. Ne, já to chci lehce dát. Tak. Wow. To je blbé. Ale bude to muset stačit. Pitvat se s tím moc nechci. Uvidíme, jak to bude fungovat. Ono to bude fungovat, já si myslím. Tak. Tady hřvou, že tam nemají elektřinu v tom parku. Ale v tom parku stejně nikdo. Počkej, kdo tam je? Ale první návštěvník parku. Jak se jmenuješ? Proč ho nemůžu označit? Počkej, musíme počkat až... Mi tam chodí... Kde? Zmizel! Jo, tady je podchod taky! Můžu, jak se můžu dostat do podchodu? Takhle! Tady je podchod! To je dobrý park! Co s tím uděláme s tím podchodem? Nevím, něco vymyslíme. Co uděláme hlavně tady? Tady jsme postavili teda policii, hasiče, nemocnici, všechno jsme to tady postavili. Takže... Tady je to v pohodě, tady tohle to mám takový pocit bylo opravdu špatně, protože se to mám, myslím, že píše naopak ty Včka tam. Takhle? Asi jo. Buď to bylo dobře a teď je to špatně, nebo to bude naopak. A to asi uvidíme. Tak, ale tady bychom mohli... Co tady je takový, jako za takový stavby, který bychom potřebovali prostě mít a bez nich bychom se neobešli. No, budeme každopádně někam muset postavit ještě krematorium. To tady teda není. Odpadky teda jsou taky tak nějak jako lehce, si myslím... Protože mám jenom tady a pak dva tady, dvě spalovny. A já bych někam i klidně postavil tohle recyklační centrum, ale nevím vůbec kam. Ono to vydává docela dost hluku, takže to bude potřeba asi někam, abychom to odhlučnili. Že bychom tady třeba mezi dálnice, protože tady asi jako nic moc extra nebude, co? Tady stavět nic nebude, tak tady bychom mohli postavit toho. Recyklační centrum, to by bylo dobrý. A mohli bychom, solární elektrárnu bychom mohli třeba taky někam prdnout. Tady do těch prostor, že jo, zase. Tady bude taková hlučná část, tam stavit nic nebudu, takže tady se to hezky napojí z těch dálnic a bude to paráda. Může se to napojit tady přesto, bude to super. Nemůžu, vlastně já tady povedu super dlouhou dálnici, sakra. Ne, můžu to postavit bokem, to je v pohodě. Jdeme na to. Obchodní centrum. Obchodní centrum asi moc nebude, protože já nemám moc velkou poptávku po komerci. Zónu. Uděláme zónu teda prvé ještě.
Zónu, zónu, zónu. Zazónujem to. A uděláme dvě zóny, asi ne? Uděláme jednu zónu. Tak. A... Oriental District, wow, ok. A uděláme druhou zónu. Tak. Chvilka napětí, jak se bude jmenovat? Robin Square. Teď co z čeho, co udělat z čeho? Tady z tohohle bychom udělali z větší části obytnou zónu. Z tohohle bychom udělali z větší části zónu komerční, kancelářskou a třeba tam přihodíme pár větších baráků, že jo, nějaký to sídliště, nějaký ty věžáky a takhle. A je možný tady dát třeba nějaký teda ty policies, co tady máme teda? Power usage, máme tady smoke detector, máme tady recycling a máme tady parks and recreations. Můžeme tady dát city planning. Tahle, tady uděláme teda, když tohle z toho bude Robin Square, bude obchodní nějaká zóna, tak z Robin Square uděláme big business benefactor. A budeme tady podporovat teda obchody, velký business, big business. A možná bychom jim mohli dát i úlevu na daní. Takže tax relief tady a možná offices ještě. City planning můžu dát, office, high tech housing, to uděláme vedle. Jo, vidíte, proč tady jsme neudělali high-tech housing? Tady jsme taky neudělali, že jo? Tady uděláme high-tech housing. Ono to je sice drahý, a přijdeme tím asi o peníze. Tady neuděláme high-tech housing, to jsou sídliště. Tohle ty... Tak, přijdeme o těžký prachy normálně, ale oni to všichni upgradujou a budou lepší. Budou na tom líp. Ježiš, tady se rozpoutal nějaký obrovský požár, what the fuck? Už to hasej, dobrý, v pohodě. Tak. Komerční zóny teda... hele, tady to postavíme takhle celý, ale necháme tam místo na cestičku... Na cestičku do toho, do zádu. Aby mohli chodit. A celý tohle budou obchody. Celá ta třída prostě bude plná obchodů. A... Možná i tahle ta část bude plná obchodů. No, ještě uvidíme. Co, jak to tady teda chodí? Jak upgradujou baráčky, když jsem jim dal high-tech housing, co? Ne? Tady tahle ta zóna se mi docela líbí, to je pěkně udělaný. Taky na kopci to je, hezky se tam bydlí. Všechno to tam funguje krásně, škola tady je taková hezká. Ta houpačka je teda nebezpečná. už se nám to tady staví, jediný problém je teda, že se nám tady, nám tam nedojde elektřina. Takže budeme muset asi táhnout odsaď, ale přes tohle to asi přetáhneme to přes tohle? Přetáhneme, musíme takhle. Nepřetáhneme. Přes to nejde. Přes tu velkou dálnici. Tady by to šlo, jasně, tady by to šlo. Tady by to přece šlo. Ale to víte, že... Já jsem zboural stromečky, sakra. No počkej, ale bude to, no nepůjde to, budu muset postavit takhle a k ním do zádu takhle. Tak, to jsem mohl udělat odsaď. To je fuk, zatím to tady rozjíždíme.
Bude to tady velký. Tak, zatím, co tady máme teda prostor, tak tam postavíme ty cesty, ať oni mají pak kudy chodit. Kudy chodit zase do zádu z těch oblastí. Tak, ať se můžou dostat sem. A postupně to tady začneme budovat. Hele, tady už nějaký auta jezdí. Jo, vidíte to. Bum. Semafory odstranit. Kdo tady jezdí? To je nějaký turista asi jenom. To je nějaký nákladňák ze Springwoodu. Vrací se do továrny. Super, tady je teda obrovská kolona, to je hrozný. Kam všichni jedou? Všichni jedou rovně. S tímhle se taky musí něco udělat. Tohle to bude chtít přímý spojení na tu dálnici hlavní. To znamená to, co jsem říkal, tady protáhnout tohle z toho přes, tady to navázat, jet dál a tady to navázat nějak. To bude mega projekt zase. To bude zase mega projekt, ach jo. Hele, tady bychom mohli teda zatím... Já potřebuji zvýšit tu poptávku a to je... Mně se nějak nezvyšuje, to je blbý, to je blbé. Tady zatím můžeme dostavit ty... kanceláře nějaký. Protože máme vysokou poptávku po kancelářích a tady to ještě není úplně dokončený. Tady by měla být někde zastávka, ne? Tady se někde udělal zastávku, která je úplně zbytečná. Tady je jedna zastávka, dobře. A celý to tady dostavíme takhle. Tohle je přece naše... to je náš Silicon Hill, ne? Jak jsme to pojmenovali? Silicon Hill, jasně. Takže je to plné, zastavěné. Pak, plné kanceláří. Které já si představuji jako počítačové firmy, vývojáře a takhle, ale to asi nebude úplně ono. A... Tady už to pomalu roste, to možná navážeme, hele jo, tady vlastně jsou ty cesty, jasně. Jasný, tady to navážeme takhle. Sem, nebo? Hele, já to můžu asi navázat na... Takhle. A takhle. Co? To bude lepší, protože oni stejně musí jít k těm přechodům. Takže budou... Bude to lepší takhle zatočený, jako než přímo, zase si říkám. No. To... Uvidíme. Takhle to dáme sem. A tady to nemáme kudy protáhnout, co? Ne, tam to nemáme kudy protáhnout. Tam jsme to úplně nedomysleli, jak by to mělo vypadat. To není úplně dobrý, ale nevadí. Tak. Biznis tady roste. Prvé musíme přitáhnout biznis, pak přitáhneme lidi, nebo lidi bychom mohli začít. Hele, lidi, poptávka velká po lidech, takže začneme přitahovat lidi. Tyhle ty vnitřní čtvrti by mohly být kompletně... Tahle čtvrť by mohla být kompletně obydlená. Takže to tam asi vyplníme. Ale to necháme. Protože budeme chtít tam postavit nějaký cestičky, že jo? Takhle. Takhle. A teda postavíme to ještě takhle. Tak.
Tam bude jako hezký zázemí za těma barákama, nějaký parčík zase nějaký, i když parčík jako takový mají tady. Ale bude to tam aspoň vypadat nějak pěkně. Tak, tady máte elektřinu konečně. Super. Už se tady začíná trošku... Už sem jede zásobování. Už sem jede zásobování, takže to je super. Všechno to začíná fungovat trošku, dokonce tady už mají jakýsoba nudle a hamburgery od Big Biteu a Flaming Rings, což nevím co je, to je asi nějaký pálivý kuře. Začíná se to tady rozrůstat a skvétat a postupně se sem budou stěhovat i lidi, tady budou takový hezký sídlištátko zase. To postavíme pak i třeba tady, uvidíme, tady taky ještě něco postavíme. Takže jo, to půjde hezky nahoru, to půjde, ono to půjde, ne že ne. Potřebujeme, ježiš, ztratili jsme 1000 obyvatel tuhle epizodu, což není dobrý, budeme muset to trošku ještě přeorganizovat. Ale já si myslím, že to půjde. A my dosáhneme toho našeho milníku, 34 tisíc. Tady, ježiš, to je fakt blbý, když hoří stromy, no. Když hoří fabriky na zpracování dřeva. Ach jo. Ty vlaky, mě se do nich nechce, mě se fakt do nich nechce to předělávat, ale asi to udělám to ale mimo natáčení. Celý všechny ty linky smažu a postavím nový, asi vezmeme to pořádně od píky. Tak jo, ale tohle je pro dnešní epizodu všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines. Jsme zase udělali nějaký kus práce a máme i nějaký plány do budoucna. Takže jo. My se uvidíme zase příště. Tak čau.